O tom, že v Podbořanech jsou nakloněny tanci, svědčí i další taneční soutěž, která proběhla v místním kulturním domě. Je to vlastně celorepubliková taneční soutěž, kam se sjíždí páry z celé republiky. Vlastně standardní a latinskoamerické tance se tady soutěží. Sešly se tu páry z celé republiky, z různých tanečních klubů. Výkonnostní soutěže jsou tu hobby, D, C, B, aby jsme to po pořadě, jakoby začátečníci, mírně pokročilí. Jak bylo řečeno, na soutěž se sjíždějí páry z celé České republiky a tudíž kvalita tanečníků je o to větší. Já jsem vlastně poprvé latinskoamerický tanci viděla u své kamarádky a moc mi to líbilo, tak jsem začala taky a trénujeme tak 3x do týdne, 3 hodiny. Určitě to není jenom trénink, musí k tomu být nějaký citový vztah a musí se to cítit, musí se tancit s citem a s nějakou vášní určitě vášení. Který tanec je nejlehčí a který je naopak třeba ten nejtěžší pro vás? To se nedá takhle říct, ale můj oblíbený je určitě čača. Dodejme také, že vše je podporováno městem Podbořany a klubem tanečního sportu České republiky, který tyto páry sdružuje. V případě tohoto klání se jedná již o 9. ročník a soutěž je mezi tanečníky velmi pochvalována, a to jak zajištěním samotného průběhu, tak i účastí kvalitní odborné poroty. Porota se skládá z lichého počtu, protože tady rozhoduje i většinový počet těch hlasů. Porovnávají si páry mezi sebou. A pochopitelně porotce musí vždycky vycházet z řad tanečníka, musí být úspěšný tanečník a zároveň musí projít nějakou řadou školení a školou, kde získávají porotce určité třídy a podle toho můžou posuzovat taky od té hobby úrovně až po tu mezinárodní, po tu nejvyšší. Před pořadateli z Podbořany je tedy jubilejní 10. ročník a ten údajně za to bude stát. No, necháme se překvapit.